Při pohledu na mapu světa je to pouhá tečka a ani na mapě Evropy mnoho místa nezaberou. Se svými 130 kilometry délky a nejvyšší horou Klínovcem, vystupujícím do výšky pouhých 1244 metrů, nepatří Krušné hory rozhodně k velkým pohořím. Přesto se na světě nenajde žádné jiné pohoří, které by mělo takový význam pro rozvoj hornictví a hutnictví jako právě Krušné hory. Vděčit za to mohou obrovskému rudnímu bohatství, které dostali do vínku od matky přírody. Získávali se tu téměř všechny kovy, které znal středověk a raný novověk. Díky svému rudnímu bohatství získalo toto pohoří i své jméno Erzgebirge, Rudohoří. I pozdější český název Krušné hory souvisí s hornictvím. Sloveso krušit znamená drtit rudu. Výjimečný přínos Krušných hor pro světové hornictví je důvodem, proč byl hornický region Erzgebirge Krušnohoří v roce 2019 zapsán na seznam světového kulturního a přírodního dědictví UNESCO jako společné dědictví České republiky a svobodného státu Sasko. Čím jsou Krušné hory světově tak výjimečné, že se ocitly po boku takových památek, jako jsou třeba pyramidy v Gíze, Akropole v Aténách nebo historické jádro Prahy? Hlavní důvody jsou tři. Za prvé, v Krušných horách se díky hornictví zrodily desítky nových technologií a vědeckých poznatků, které se později úspěšně uplatnily po celém světě. Naprosto zásadní byly především vynálezy v oblasti čerpání důlních vod nebo zpracování rud. Za druhé, v Krušných horách se zaostávající důlní provozy středověku poprvé na světě přeměnily v rozsáhlé centrálně řízené průmyslové odvětví s raně kapitalistickými prvky, čímž byl vytyčen směr k pozdější průmyslové revoluci. V Krušných horách zavedený centrální systém báňské správy se stal modelem pro další hornické regiony na evropském kontinentu a měl dalekosáhlý vliv i na vznik specifických tradic, které tvoří dodnes základ svébytné krušnohorské kultury. A za třetí, Krušné hory jsou jedinečným i ve světovém měřítku ojedinělým příkladem přeshraniční kulturní krajiny, která byla od 12. do 20. století formována těžbou a zpracováním neobvykle širokého spektra rud, především stříbra, cínu, kobaltu, železa a uranu. Dobře dochované hornické památky nad zemí i pod zemí svědčí o využití všech hlavních způsobů dobývání a úpravy rud od pozdního středověku až do nedávné minulosti. Památku světového dědictví hornický region Erzgebirge Krušnohoří tvoří 22 součástí, které společně dokládají jeho výjimečnou světovou hodnotu. 5 z těchto součástí se nachází v Českém Krušnohoří a 17 v Sasku. Jde přitom o jednotlivé památky nebo soubory staveb a technologické celky, ale nejčastěji o rozsáhlé krajinné areály. Všechny tyto součásti byly vybrány tak, aby co nejlépe reprezentovaly nejdůležitější oblasti těžby a zpracování rud a jednotlivá těžební období Krušných hor. Zastupují tak i další hornické památky v celém regionu. Archeologicky je doloženo, že už v době bronzové před 4000 lety se v Krušných horách rýžovaly cínové rudy. Trvalo pak téměř 3000 let, než byly v roce 1168 u dnešního Freibergu poprvé nalezeny rudy stříbra. V dosud téměř liduprázdném pohoří na pomezí Čech a Saska tak odstartovala první hornická horečka, která položila základ osídlení Krušných hor a jejich budoucí slávy. Jen o málo později odkryli rýžovníci také ložiska cínových rud v náplavech potoků a říček. Nejdříve jen na úpatí hor,
jak tomu bylo už v 13. století u Krupky. Ale s tím, jak lyžování postupovalo do vyšších částí pohoří, byla objevena i primární ložiska cínu a osídlení začalo stoupat výše do hor. Velkou zásluhu na tom měly i kláštery, jako byly například cisterciácký klášter Altcela a Osek ve východní části Krušných hor, nebo cisterciácký klášter Waldsassen a premonstrátský klášter v Teplé na západě, které se staly centry nejen zemědělské, ale i hornické kolonizace oblasti. Protože pevně stanovená hranice mezi Čechami a Saskem tehdy ještě neexistovala, přelévala se hornická činnost běžně z jedné strany na druhou. Do 14. století vznikla první velká skupina horních měst. Kromě Freibergu a Krupky to byly například Nejdek, Kraslice nebo Přísečnice, na saské straně pak Dipoldiswalde, Schwarzenberg, Lauenstein a další. Koncem 14. století však nastal hospodářský útlum. Jednak byly vydobyty nejsnáze přístupné povrchové části ložisek a pro těžbu ve větších hloubkách neexistovaly účinné technologie. Ale souviselo to i s epidemiemi nemocí, které tehdy sužovaly Evropu a se zhoršením klimatu. K tomu se v první třetině 15. století přidaly také husitské války, během nichž byla vypleněna řada měst a ochromeny mnohé důlní provozy. Zejména v české části Krušných hor se osídlování regionu téměř zastavilo. Rázný obrat nastal po polovině 15. století, kdy byla v krátkém sledu po sobě objevena bohatá ložiska stříbrných rud v Horním Krušnohoří. Nejdříve ve Schnébergu 1471 a Annabergu 1491 a brzy poté v Jáchymově 1516 a Marienbergu 1519. Tím vypukla druhá báňská horečka, která v 16. století přeměnila Krušné hory v nejrozsáhlejší těžební areál a nejvyspělejší technologické centrum světa. Místo, kde se slévaly kultury z mnoha míst Evropy a odkud se šířily nové technologie a vědecké poznatky po celé Evropě i do zámoří. K převratným vynálezům, které se v Krušných horách zrodily, patří v první řadě nové stroje pro čerpání důlních vod. Byla to především pístová pumpa zkonstruovaná kolem roku 1540 pro cínové doly na Saubergu u Ehrenfriedersdorfu a myhadla vynalezená v roce 1551 v Jáchymově, která převáděla energii vodního kola na vzdálenost i více než 1 km. Tyto stroje umožnily dobývat rudu z podstatně větších hloubek než dříve a až do 19. století představovaly nejdůležitější technologii pro odčerpávání dolů po celé Evropě. Pro úpravu rud měly nedozírný význam tzv. Mokré stoupy, které byly zavedeny počátkem 16. století u Altenbergu a podstatně snížily ztrátu kovu během drcení rud. Po celém světě jsou Krušné hory známé také jako místo, kde se rodily geologické vědy. Jedinečnou zásluhu na to má jáchymovský lékař Georgius Agricola, který je dodnes považován za otce mineralogie a ložiskové geologie. Jeho kniha 12 knih o hornictví a hutnictví se po svém vydání v roce 1556 stala na více než 200 let základní učebnicí hornických věd na celém světě. V 16. století zasáhly Krušné hory významně také do vývoje světových měnových systémů. V roce 1520 se v Jáchymově začaly razit nové velké stříbrné mince, jimž se podle německého názvu Jáchymova Joachimstal říkalo taler, česky tolar. Tolary se brzy staly synonymem pro stříbrné obchodní mince po celé Evropě a ovlivňovaly podobu evropských měnových systémů až do závěru 19. století. Jáchymovský tolar se stal i předchůdcem nejrozšířenější měny světa, amerického dolaru. S tím, jak byla objevována další a další ložiska rud, především stříbra a cínu, rychle přibývalo i obyvatel Krušných hor. S vidinou rychlého zbohatnutí přicházely do Krušných hor tisíce horníků nejen z blízkého okolí,
ale také z pohoří Harz, ze Slezska, Bavorska, Švýcarska, Tyrolska nebo i z Anglie. Od konce 15. století do poloviny 16. století tak vznikly v rychlém sledu po sobě více než 30 nových horních měst, a to i v nejvyšší části hor. Krušné hory se tak staly nejosídlenějším pohořím na světě. Po vzoru Marienbergu byla řada nových sídel zakládána plánovitě v souladu s principy ideálních renesančních měst. Typické je pro ně velké centrální náměstí a pravoúhlé uspořádání uličních bloků. Díky bohatství plynoucímu z těžby byla v té době postavena řada skvostných pozdně gotických a renesančních církevních staveb, honosných šlechtických sídel a městských budov. Hornictví se promítlo nejen do architektury, ale i do výtvarného umění, hudby, literatury a dalších oblastí života lidí v Krušných horách. Za vším tímto bohatstvím byla tvrdá práce desítek tisíc horníků, kteří jen s minimální výbavou razili v podzemí štoly a šachty, aby nalezli a vydobili kýženou rudu. Celé Krušnohoří je tak protkané sítí podzemních chodeb, které dohromady měří desítky tisíc kilometrů. S nadsázkou by se dalo říct, že krušnohorští horníci provrtali zemi skrz naskrz hned několikrát. Až do 19. století přitom důlní díla vznikala většinou jen pomocí želízka a mlátku, dvou základních hornických nástrojů, které vešly i do hornického znaku. Horníkům ale před zavedením střelného prachu pomáhal i oheň. V podzemí se zapálila velká fůra dříví a v důsledku žáru popraskala hornina natolik, že ji bylo možné snáze odlamovat. Říkalo se tomu sázení ohněm. I tak ale běžná rychlost ražby činila jen 2 až 3 cm za den. Vyrazit třeba jen kilometrovou štolu tak mohlo trvat i 10 let. Dokladem práce krušnohorských horníků jsou nejen štoly a šachty, ale také povrchové a podzemní dobývky, které už v 16. století často dosáhly gigantických rozměrů. K těm povrchovým patří například Altenberská pinka, Vlčí jámy u Horní Blatné nebo Červená jáma na Hřebečné. Mezi nejpůsobivější podzemní prostory se řadí dobývky v dole Mauricius na Hřebečné, v dole Johannes na Zlatém kopci u Božího daru nebo ve štole Tieferbienau v Cynwaldu. K provozu dolů úpraven a hutí bylo až do 19. století zapotřebí velké množství vody. Voda jako hlavní zdroj energie poháněla vodní kola těžních a vodotěžních strojů, stoup, prádel, hamrů, pil či dmychadel. Ve všech důlních revírech proto vznikly důmyslné vodohospodářské systémy, které přiváděly vodu na potřebné místo. Jeden ze světově nejrozsáhlejších systémů zásobování vodou byl v 16. až 19. století vybudován ve Freiberském revíru. Celá přívodní soustava, která je do značné míry funkční dodnes, má délku zhruba 70 km a skládá se z mnoha vodních příkopů a podzemních kanálů a 11 báňských rybníků. V Českém Krušnohoří je nejdelším báňským přivaděčem Blatenský vodní příkop, který už od 16. století přivádí vodu od Božího daru až do Horní Blatné na vzdálenost téměř 13 kilometrů. Rázný konec vzestupu Krušných hor učinila 30letá válka. Řádění císařských i protestantských vojsk, hladomory a epidemie nemocí a masová emigrace, to vše vedlo k úpadku nebo dokonce k úplnému zániku hornictví. Zvlášť patrné to bylo v Českém Krušnohoří, odkud se během protireformace tisíce luteránských rodin raději vystěhovali do ciziny, než aby přijali katolickou víru. Poblíž hranice tak v Sasku vznikla řada nových osad i měst, k nimž patřil i Johann Georgenstadt. Nejmladší horní město Krušných hor, které založili v roce 1654 luteránští exulanti z nedaleké Horní Blatné.
důsledku útlumu hornictví se v Krušných horách vyvinula řada specifických náhradních řemesel a výrob, jako bylo paličkování krajek, řezbářství a výroba dřevěných hraček nebo výroba hudebních nástrojů. Způsoby výroby a motivy uplatňované na vyráběných předmětech přitom často vycházely z hornictví. Oživení hornictví po 30leté válce významně napomohl další z krušnohorských objevů. Výroba modré kobaltové barvy neboli šmolky. Produkce kobaltových barev se začala rychle rozvíjet v okolí Jáchymova a Horní Blatné, ale především u Schneebergu. Kobaltové barvy, užívané především k barvení skla a porcelánu, se staly jedním z nejdůležitějších krušnohorských exportních artiklů. Vyvážely se například do Nizozemí nebo do Benátek. Poté, co byl v Sasku na počátku 18. století objeven postup výroby porcelánu, uplatnily se kobaltové barvy i při výrobě světoznámého míšeňského cibuláku. Až do konce 18. století byly Krušné hory největším světovým výrobcem kobaltové barvy. Svědčí o tom dodnes četná důlní a úpravárenská zařízení, která se zachovala u Schneebergu, nebo Schindlerova továrna, poslední zachovaný provoz na výrobu šmolky. Opětovný rozmach hornictví v 18. století nebyl možný bez dostatku zkušených báňských odborníků. V roce 1716 vzniklo v Jáchymově první hornické učiliště na světě, které se stalo vzorem pro obdobné školy jinde v Evropě. Zcela zásadní význam pak mělo v roce 1765 založení Báňské akademie ve Freibergu, nejstarší dosud existující báňské univerzity na světě. Její studenti se uplatnili nejen v Sasku, ale i v hornických regionech na celém světě a významně se zasloužili o rozvoj technických věd. K jejím studentům patřili například Abraham Gottlob Werner, považovaný za jednoho z otců moderní geologie, světoznámý přírodovědec Alexander von Humboldt, všestranný učenec Michail Lomonosov a Christian Brendel, který významně zdokonalil vodosloupcové stroje užívané k čerpání důlních vod, nebo Clemens Winkler, objevitel prvku germanium. Koncem 18. a na počátku 19. století se z dosud roztříštěných důlních a hutních provozů začínají rodit velké průmyslové komplexy, zaměstnávající i tisíce lidí. K nejrozsáhlejší centralizaci došlo ve Freibergu, kde vznikl mimo jiné komplex Himmelfahrt von Grube, který se v 19. století řadil k největším důlním podnikům v Evropě. Jeho součástí jsou i doly Reiche Zeche a Alte Elisabeth, které dodnes provozuje Bergakademie Freiberg jako výzkumná a výuková pracoviště. Spojením starších hutí vznikly velké hutní celky v Muldenhütten a Halsbrücke u Freibergu, které s výhodou využívaly řadu nových technologií vynalezených na Freiberské univerzitě. Centralizace dolů proběhla i ve Schneebergu, v Jáchymově a na dalších místech. V 19. století našly své uplatnění i některé dosud nevyužívané nebo nově objevené kovy, jako například zinek, wolfram, mangan nebo nikl. Naprosto zásadní roli v historii Krušných hor však sehrály především rudy uranu, které byly v Krušných horách poprvé na světě popsány, systematicky těženy a zpracovávány, zpočátku pro výrobu uranových barev. Poté, co Marie Curie Sklodovská a její manžel Pierre objevili v roce 1898 v surovině z Jáchymova první dva radioaktivní prvky polonium a radium, stal se Jáchymov monopolním výrobcem radia. V roce 1906 zde byly otevřeny i první radonové lázně na světě a až do druhé světové války byl Jáchymov hlavním evropským producentem uranu. Po druhé světové válce pak uranové hornictví předčilo svým rozsahem a důsledky vše, co dosud Krušné hory zažily. Ještě předtím však nastal v českém Krušnohoří druhý nedobrovolný masový exodus obyvatelstva,
který byl svým rozsahem podstatně větší než ten po 30leté válce. Více než 90% původních německých obyvatel se v letech 1945 a 46 muselo vystěhovat. A české Krušnohoří se tak místy stalo téměř liduprázdným prostorem, ve kterém zanikly stovky někdejších lidských sídel. Už v roce 1945 se Krušné hory staly terčem zájmu Sovětského svazu, který potřeboval uran pro výrobu atomové bomby. K uranovým dolům v Jáchymově přibyly brzy mnohem vydatnější doly v okolí Šlemy, Alberody a na dalších místech v Sasku. V honbě za uranem byly vyraženy stovky šachet a tisíce kilometrů důlních chodeb. Krajinu v okolí dolů zcela pozměnily obrovské výsypky hlušiny. Na saské straně byla těžba v režii sovětské akciové společnosti s krycím názvem Vismut, později sovětsko-německé společnosti SAG Vismut. Vismut byl čtvrtým největším producentem uranu na světě a představoval stát ve státě, který zaměstnával více než 100 000 lidí. Těžba uranu v Sasku přetrvala až do sjednocení Německa v roce 1990. Poté spolková vláda zahájila i ve světovém měřítku ojedinělý sanační program zaměřený na rekultivaci hald uranových dolů a obnovu těžbou poškozené krajiny. Také na české straně byla těžba uranu v sovětských rukou. K zajištění pracovních sil vznikly u dolů četné nápravné pracovní tábory, v nichž byli internováni zvláště političtí vězni. Symbolem této temné etapy je rudá věž smrti u ostrova, kde političtí vězni třídili uranové rudy a byli vystaveni nejen nelidskému zacházení, ale také smrtelným dávkám radioaktivního záření. Těžba uranu v Jáchymově skončila v roce 1964. Jáchymovský důl Svornost, nejstarší fungující důl na světě, však stále slouží k čerpání radonové vody pro zdejší lázně. Jedinečnou hornickou minulost Krušných hor a jejich globální význam pro vývoj hornictví dnes dokumentují stovky důlních památek v nadzemí i podzemí, které tvoří součást světového dědictví UNESCO. S tímto dědictvím se lze seznámit v řadě prohlídkových dolů, v povrchových důlních areálech, v horních městech i malebných vesnicích, v mnoha muzeích a na četných naučných stezkách. Prohlídku hornických památek lze spojit s atraktivními cyklistickými, turistickými a relaxačními možnostmi v pozoruhodné krušnohorské krajině. Báňský průmysl však po sobě v Krušných horách nezanechal pouze nepřeberné množství hmotných památek, ale také bohaté nehmotné dědictví, které je dodnes základem mnoha hluboce zakořeněných tradic. Jde stále o určující faktor identity hornického regionu Erzgebirge Krušnohoří a jeho obyvatel. Regionu, který se díky hornictví stal památkou světového dědictví UNESCO. Toto video bylo vytvořeno jako součást projektu Zdař Bůh světové dědictví, podpořeného Evropskou unií v rámci programu spolupráce Česká republika Svobodný stát Sasko 2014-2020.